tvoje. To je co, to je brzda? To je brzda, jo, to je brzda. A samozřejmě jednička k sobě, jo, pak dvojka, jo. Au! Kde tu vyjíždíte? Kde tu vyjíždíš? Kámo, asi je bylo lanko. Ty vole, urval lanko. Ruda urval lanko. Fakt ale. Jsi urval spojku. Ruda urval spojkové lanko. Dojezdili jsme, vole. Tak mě tam dotlačí, ty vole, jde to dotlačit ze zhora. Jde to teď dotlačit nahoru. Tam kopní. No, vypni to. Tam nekopní. To nejde. Ty vole, ale kluci, já mám pocit, že už to bylo, ty vole. On to dojel, no. To nevadí. To je škoda. To nevadí, ser na to. Píče, ty vole, se na to vyseru, ty vole. Tak aspoň ten vystup. No, pátek 13. kurva. Tak jestli můžeš to vystupit. Spojku máš v řiti. No? Nejde to. Urval lanko. Tak a máte po kšeftách a pizzerka zkrachuje. No? Vidíš to? Pátek 13. Co zrobíš? To je tak, když pustíš za to korde cipa. No, vyrovnávej, dobré, doleva, doprava, doleva. Kurde, kaj se to otvírá. Vzduch, děcka! Ježíš Maria. Kurde. Sorry.